Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. A jak jsem tady všimnout, je to video z Minecraftu. Jo, vím, že jsem tady říkal, že bude tady v příspěvkách, jsem říkal. Tak můžete mi dát odběr Martin videa, nebo o Martinos 13485. Jsem tady psal, asi na konci léto, to jsem zapsal. Asi na konci léta vyjde nové video z Gold Garden. Tady jsem k tomu dával tuhle fotečku. A asi se mi ptáte, proč to teda tak není. No, ti, co jsou aktivní, tak si mohli všimnout tohle videa. Tohle video mělo vyjít XZD Shorts Gaming. Pustíme si to. Nechce, tady je velký hluk, takže proto jsem to stlumil. Tak byste si mohli všimnout tady tohohle. To je přesně z toho záznamu. Fakt přesně z toho záznamu. Jen se mi smazala půlka médií. Prostě půlka zvuku. Protože v tu dobu jsem měl takovej nahrávací mikrofon, který měl vlastní audio. Ale teď už to tak není. A můžeme dělat video. Další video už bude asi s hudbou a tak, ale tohle video tak ne. OK, trošku jsem vám lhal, není to úplně video z Minecraftu, ale video z Bubblegum Simulator Infinity, kde popis vám snad dám hole, když to teda nezapomenu. A tohle se natáčím na konci září. A jo, tohle je informační video, kdo neví. Tak se vyjádřím úplně ke všemu, proč jsem nenahával od června videa, proč jsem začal až teď, proč tohle informační video vychází, proč jsem si dal až tak velkou pauzu. A proč nevyšlo to video, které mělo vyjít, už asi víte. Protože jsem vám to právě řekl. A jako v tánce, tak jde o to, že máte prostě svou bublinu. Vám prostě víte, ne? Jestli nevíte, jak ta hra funguje, prostě se koukněte na tutoriál, já to nebudu vysvětlovat. Nejsem váš nejsem váš známej. Fajn, přiznávám, tohle ode mě bylo trochu hnusný. Ale vážně, já to nebudu dělat. Nic takového. Jako jo, já bych vám to vysvětlil, ale nemám moc času, ani nevím, jako o čem to je. Já to časem zjistím. Nebojte. OK, kolik stojí nová bublina? Já to taky určitě mám. Víte co, já jsem líné pase. Ne úplně líné pase, jsem prostě línej klikat. Pic! A teďka tu kliká za mě. Ne, nechci. Jsem trochu nacházený, mám menší lájmečku. Kuňa. Jediné, co vím o té hře, protože jsem se koukal na Zofa, tak je, že tady prostě jsou ostrovy, vajíčka a nafokujete si tu vlastní bublinu. To je vše, co jsem zatím zjistil. Tak se můžete připojit na můj Discord server. Minecraft Skeleton Hostify. Neptejte se, proč se to tak jmenuje, já jsem to tak pojmenoval kdysi. Měl to být Discord server na jeden Minecraft server a bohužel jeden Minecraft server smazaný. Tak proč to nevyužít, že ano?
No, už jsem to začínal. Máme tady nějaký mythic event. Jdeme se kouknout, co se tu jde. Tak nejdeme. Už nám praska naše bublinka. Já si nafouknu. Zase. A ne já. Můj autokajka. Takže díky, podám to. Podám to, říkám. Jo, jedna bublina, dvě konky. A tamhle se asi vezmu. Vygám a už na nic nemám money. No nemám. Takže já teď jdu zase koupit dalšího peta. Koupíme se i iShot. Proč by ne? Jdeme se equipnout, což absolutně nevím, jak se dělá. Protože mi to někdo neřekl. Jo, tady. Aha, items. Na F-ko klikněte a máte to. Dobré. Já jdu teda dělat svoji bublenku. Ne, já zase můj autokoko. To tak moc mám rád. Já chci naplnit ostrov, hej. Jako v tomhle videu bych chtěl splnit hodně challenge. Hlavně se dostat na minimálně na první ostrov. Hej, tohle je první ostrov. Do pytle. Jako říkám, že se chci dostat na první ostrov. A tohle je první ostrov. Na první ostrov úplně ne, ale já to tak považuji. Protože jako je to první ostrov tady. Ne ten portálový, ale první ostrov. Říkal jsem první ostrov a ne portálový ostrov, takže díky za money. 3000, hej, kamo, tak to už si jdu sáhnout. Sell. Tak, pop. Tak, za 1500 a za 1500 si koupím tak pizzovou bubblegum. A za 400, no, kamu to je hnusný, tak bubblegum, jako nic vezím, ale to je fakt vždycky hnus. Jo, můžu si našetřit na čokoládovou, nebo na watermelon. A já si tak otevřu další vajíčko. Ne! Kam mě padl další opepet. A mám taky ekviplýho. Jdeme zase plnit. Tentokrát už i víš, takže jako na ten první ostrov se určitě dostaneme, na ten teleportový. Takže jako první úkol v tomto videu vážně splníme. Jeden z několikáti, protože jako já bych chtěl i v tomto videu porazit úplně všechny ostrovy, aby se mi došlo úplně na všechny ostrovy, což asi nedám, ale můžu se o to pokusit. A já nechám na vás, asi to pozkoumáte. Jo, jsem na nějakém autospaceu. Dobrá, jsem tu. Jo, tak master. Jo, tak mám nějaké mastery. Jo, Fireball. Shrub, jo, to je tohle. Gumstorm. Jo, jdeme si zahrát tohle. Jo, pojď. Ne, já jsem... A třeba jsem nenahrával, prostě jsem si chtěl dát pauzu. Pak přišly prázdniny, jsem si chtěl dát pauzu. Teďka nestíhám, protože zase začala škola, já se víc věnuju té škole, chci mi dobré zamknout, pak můžu studovat. Takže tak, no. A teďka zase zpět k několika věcem. Třeba k tomu pojď zóna tahaj ha. Tak tam jsou nádherné hodinky a Ice Deal. Tam to je OP. No to je šance 1:13. Ice Wolf. Ale jako já se nebudu ekvipovat, když už mám Ice Deal. Tady. Ice Deal tě nahádil. A já už to mám ze foku.
Teďka půjdu asi chvilku avkovat. A hned vám ozvu. OK, tak už mám chvilku za sebou. A asi budeme dělat dalšího z toho. No, ne úplně teď. Teď si jdu koupit další zásobník. A za chvilku, když doplním celý ten zásobník, kamo, to je těžký. Jo, dneska dva guide. Jest to ani neumím přečíst. Takže jsme na Twagaitu, tak můžu podat už tu svoji bublinu, už mě k ničemu. Čau. Počkej. A jo, chci to. Teďka. Po každém nafouknutí dostanu 80. Další, co bych chtěl pobrat, je pojď zrovna sem. Já ani sám nevím. Co jsem chtěl říct. Kamo, hej. Kitsune, jednaku, no. Dobré. Jdeme nafukovat bublinu a zase ji hodit zpátky. Nafukuju pořád a zase jdeme za. Některé jsou docela dobré. Dobře, nejsou až tak dobré, ale to je jedno. Co na tomhle ostrově actually důležité, je tohle fajn. Můžu největší dostat nejlepší pety v hře. No a pokud se chci stát nejlepší hráč. Teď. Jsem zpátky. OK. Co koupíme? Speed. Lucky. Hele, jsem zpátky, teď jsem dělal své věci. Přemýšlím, že jsem si tady koupil Gems 1 za 19 Robuxů. Tak. Co jsem říkal? Jo, shop. Ne, jdeme tady nafouknout moji bublinku hezky. A to je už tuhle IO, Hatching Zone. Trading Plaza, Easy Hatch. A Infinity Egg. Jsme tu. Máme úplně všechny vajíčka, které jsme zatím otevřeli. Tak máme nějakou Trading Plazu. Zase koupíme zase. Někdy příště si to koupíme určitě. Takže dnešní video fakticky zakončilo celým magma týmem. Tak moje magma hodinka a moje bubblegama se s váma učíme a čus. Pic. Já jsem si uvědomil, že to potřebuji se stříhat. To pytle.